Ahoj, já jsem Link.cz A já jsem Jesse Taser. a my vás vítáme. Dalšího videa z Bully Battle na serveru Survival Games. A Dnes bych se chtěl omluvit za to, že tohle video nebude tak hyperaktivní, protože mě strašně bolí nos. My jsme to jednou točili, ale Pavel by se to nějak dal na 3 části a jakož Pavel to neumí spojit, což já jako možná i umím, ale to já teď nejsem u něho. Tak bohužel to musíme natočit celý od znova, ale nám to ani moc nevadí. Takže si budeme zahrát mapu na Bully Battle, takže my to tady stříhneme a uvidíme se u další mapy. OK, už nám to začalo, nebo začíná nám to. Jako ani ne, ale jenom jsem vám chtěl říct, že tohle by mělo být naše první herní video na tomto kanále, našem společném kanále. To už bude na nový kanál, takže můžete dát like. Či odběr. A je to můj kámoš Firefalls. Možná jste viděli, nebo není, on tady je prostě na Survival Games. A možná ho znáte z Doktor, jako vážně. A do prdele, tohle stavil právě, ne, Kdo prostě. to stavěl? To už někdo stavil, ale teď si nemůžu vzpomenout kdo, ale úplně je to strašná tematika. Prostě já to nechci stavět, ne. Ok, já nechci stavět doktora, doktory jsou trapný. Ježiši, ani nevíte, jak je těžký postavit v Minecraftu doktora. A já vím jak, hele. Já bych udělal 2D, ale ty 2D mi moc nejdou. A hlavně nezvedej Firefall, jo? No tak... Já mám docela takový dobrý nápad. Jako já mám Že já neudělám nohy. No to půjde. To nepůjde. U mě to půjde. Ale mě ne. Tak. Hele, u mě je asi vedle Firefall. A kdybyste nevěděl, tak Firefall je jeden trapák. S kterým mám Pavel kanál, což nechápu. Nemám. Jo, říkal. Chtěl jsem vlastně mít, ale potom jsem se rozhodl, že... Hej, já nemám šajnu, jak se to staví. Já jo, akurát, že já ještě dělám furt jenom tělo. Tak ale já nedělám nohy, že jo? Prostě uděláš, že jo, černý nohy a neuděláš bílej plášť. Ale je to mega těžký. Tak. Doufám, že se mi to povede, já se strašně soustředím. Já celkem taky, protože já se snažím to prostě dát. Já teď dělám tu druhou ruku. Jako když prostě nevidíte, jak to ostatní staví, tak to je celkem na nic. Škoda, že se nedá udělat nějak na YouTube, že byste viděli 2 pohledy, jako dá, ale pak to bych musel natáčet i já. No. A pokud se ptáte, proč ji nenatáčím, tak je to proto, protože mám zasekaný nos. Strašně zasekaný. Chtěl bych se mluvit za to minulý video z těch Bed Wars, protože tam už byla moje máma, strašně to rušila. A nikomu se to možná líbilo, což pochybuju. Ale ok, jako. A brzo bude video, jak mě mučí. To se těšte. A já teď dělám hlavu, ty krás. Teprv, jo? Ty to počkej, ty to děláš od hlavy dolů. Ne. Mně chybí hlava ještě. Ty krásu, ale jak mám nakreslit doktora Micha. Nakreslit, spíš postavit, ne? Já nejsem pravý Čechů. To víme všichni, nebo všichni ne. No, tak jako všichni ne, jestli nevíte, tak já jsem ze Slovenska. Ale nemluví dobře česky. Božku jenom. Božtilin.
No, zvočí linku. Takže mám ve škole samý špatný známky, takže určitě jde proti kvůli tomu. Bože, Firefall pořád otravuje. Brainer. Nemáme zájem. Jo. Proč? Já už Prostě ne. Aha, já to napsal Ty jsi to napsal rusky. Jíží Jezus. Já to docela stíhám. Já taky. A stočíte? What the fuck? A stočíte? Jo. A stočíme, i když nevím, co to znamená. Aha, ty kráso. A teď nám tady asi bude hejtovat. Já vím, ale Ale nám je to úplně uprdele, protože my hejty neřešíme. Teda minimálně já ne, nevím, jak je to úplně. Jediný, co nás vadí, když ten hejt dělá někdo z naší třídy. Jo. A věřte, do hovoru já jsem říkal, ne. Ty krásy, mám jenom 30 vteřin. Co? Hej? Jak? Ne, prostě neodepisuj mu. Já nevím, jak to ještě vylepšit. Ne. No ty voho. Pup. Jenom pup, jako super pup si, ale jo, super pup. Já budeme jenom půl. Mně se strašně líbí klej, protože to je strašně pěkný prostě. Mně se strašně líbí klej. I doufám, že jsem tam vyměnil podlahu, já asi. A zjistím, ne, já jsem tam asi nevyměnil podlahu, no to je jedno. Co má tohle jako být? Dáme to mobilnou pěkně. No. Aligátor. Ne, to je hnusný. Já jsem nedodělal ani ruku. Jako, hele, není to dostavěný, ale jako, boot nebo OK, no. Já ti dám boot, já ti dám boot. Tak tohle bude... Ne, já mu dám OK, to je docela pěkný. Ne, není, koukni na to, kdy to ani není dostavěný, tady má být to, že jo, modrý pokot. Já mu dal super takovej kříž, super, tak já, ale mi se to celkem líbí, jako OK, jo, vagína vrtnice, super půlko, aha. Kit. Aha, přesně, no, no tak já to dělám taky, no, to je, tak tohle jsem já. Good. Tohle to je úplný doktor, jak vidíte, ale podle mě je to zatím nejhezčí. Ne, já ti dám 8. Podle mě je to zatím nejhezčí. Jestli doufám, že mě někdo nepřekoná. No tak vypadá to, že možná jsem je dneska vyhrál. Pavle, koukni na mě. Ale pojď, tak tomu rovně dávat. Kluci! Dvojtečka, D. D. Psal kapslokem je zakaz. Ty píšeš zase rusky. Já vím. Oh, good. Ne, OK, jakože jo, No tak- téma bylo doktora, ne nemocnice. OK, tak já mu dám OK. I kdyby bylo téma jako nemocnice, tak klidně jako to je, prostě to bych mu dal taky půl. OK, maximální, no. Já bych mu dal půl, protože nevím, teda já neznám nějakého doktora, co má růžový ruce. Mm. Hej, ale jestli to nevyhraju, tak prostě se divím. Ty to je kuchař, to není doktor. Já mu dám OK, Já protože ale to vypadá jako kuchař, no, tak ta čepka. Já jsem druhý! GG! Vůbec to vyhrál. Já jsem uměl, to vůbec to vyhrál. Dobře, a uvidíme se u další arény. Už nám to bude začínat. Tak.
Starting a je to zase Firefall. A já jsem vám dával to. Já ho ani Dobře, už nám to začalo a nevím proč mám tady takový bůh, what? Ne, já nechci z toho vystavět zimu, prosím, ne. Pavle, já se od tebe odpojím, aby ten nebyl Firefall, jo? OK. Právě se nám odpojil. Hej, ale co? Jako vážně, děláš si ze mě srandu. Tak... Já se musím nastavit, ale aj. Ono to taje. Mám... Tak. Musíme si postavit stromecky. Že jsou... Počkej, já to tady odpojím a zavolám ti, jo? A zvedni mi to, jo? Jo. Oak. Tady tohle. Zasadíme tu pár stromečků. Snow, já prostě chci sníh. Pavle, OK, seš tu. počkej, odpoj se a zvedni mi to. A! Tak. Už, já vím, co sem dám dokonce už i. Tak už vím dokonce, co udělám, jako tak to je dobrý. Kabel. Tak. Pavle, ty hluché.